I got Cammy on this big nigga. Gang. Hop in the bars, what? Yeah. Hop in the bars, tryna slide. You want smoke, pop outside. Co jsem YouTube, kamo, on to mlátí, kamo. No už on to vzdal, kamo. To tady máš vzduch, kámo, ty pičo, nech to nevídej. Kezlo, tak nemyslím, kamo, prosím. Já to nemyslím, bro, jenom. Kezlo. To co ještě dělá, on to... Kozo, myslíš, že se bituje, dožiješ kamo. zítřka? Aspoň není mrtvý čet. Neříkej slova mrtvý, prosím tě. Kámo, dneska není můj den prostě, no. Jmenu screen na vědničky, Já kamo. jsem neče, dneska není tvůj den, dneska je tvůj poslední den na chatu, víško. Konec, kamo. Začátek konce, ach kamo, ráno posledního dne, to mrdám. Jako jestli tady toto by byl furt poslední den, tak to by bylo tak smutné, ty vole. Si zažil jsem dinosaury, abych v posledních momentech byl s Tondou, kámo, na Discordu. Tak to jako... Dinosaury byli, potom si crashoutoval nad unemployed grama, kamo. To je jako konec, kamo. Prostě. Aby respondoval prostě Kejkovi ve 2 ráno na Reely. Asi, aby prostě typkovi, co bydlí v Vysokém Veselí, kamo, a če... No, prostě bituje to nad Robertem, kamo, to je konec, prostě. No, Či fakt, kamo. Dobré, hej, roči. Staré zlaté časy, kdy se diskus Už oficiálně jsem si stáhl gatě, kamo, už. Já se nedivím. že mám stažené tak dlouho. Proof? Jak to zkazilo. Hej, Kezlo, nemýtuj se, ale pojď zpátky, kamo, nebuď To taky. ještě mlátí, co tam dělá? Kozo, promiň, Platí já jsem to. to nemyslel. Kámo, než tam píčo. To ještě děláš, kamo. A to jsem starý jak Kejku, ale to jako prostě, kamo. Chápeš Ale mě to to je jako, věkem, no. Kejku, to je strašně pěkný point, kamo. Ale nega prostě chápeš, že každý se prostě má nějakou, já nevím, nějakou vlastnost, která mu jde, prostě někomu jde píčo, třeba matika. Kamo, tak ty píčo, prostě, ty píčo, no, ano, to je to, o čem mluvím, to je to, kdyby z tohohle mohl maturovat. Patocko, jako, ale představ si, že prostě musí prostě vyndat palec z pusy, aby prostě ti tohle řekl, kamo, jako to je insane. Kamo, já se ani nezlobím, Ty kamo. máš dudlíka, ne? Ty prostě ty Kamo, vole, já si se, tam... jako, já se nemůžu Ne, zlobit, to že, šachá, kamo, ne. chápeš, kdybys posadil přede mě nějaké to talentované dítě, kamo, třeba v šachách, který mě prostě píčo 4 roky, tak mě prostě rozmrdá, kamo, a nezlobím se, kamo, tak takhle se cítím prostě vůči Klikovi, kamo, jako prostě to není fair absolutně. To je prostě unbalance, kamo, absolutně. Týpek je prostě je na spektru, kamo, a tohle je jeho prostě kvírka, jako nevím, co ti to mám říct, prostě absolutně není fair, vole. Jako si louky na spektru, kámo. Kek je těžce na spektru, kamo, Nemal podívej se na babička, něj, to vole. mě říká. Se staří lidi jsou fakt hejtři, kámo, to je crazy, no. Jako teď jsem si to úplně... Sociálně slabší skupina lidí, kde jsou handicapovaní, mentálně postižení a i chudí, Pepo, ano. Tady je to velká skupina lidí. No, takže A někdo mě to mluví víš, 100%, někdo mě... Takže ty no, Kezl, že ty Kezl, ty takže já třeba já ano. jsi třeba to mám. 4 kategorie z toho, kamo. To prosím tě... Já se napíšu, dáme repo. Otravný pičo, co chceš, more? Dáme repo? Kámo. Pičo, typkovi prostě ještě rodiče utírají prdel, kámo, koupí mu řičák a už tady. Řičák, ty už pičo, kámo. Ty vole. Dobré, tak to je rekord, crashou do půl jedné, dobré. To jako pušujem dál, kamo. Jeden bombek dneska. Kamo, já nevím, Kezl. Já nevím, kámo, ale nevím. Ale Kezlo, Kámo. neděj se, jako kompliment Kezlo, jako ceníš na to máš furt energii na ty crashouty, kamo, jak bych to asi jako vzdal, kamo. Jako Fero v tvém věku, to je skvělý impresiv už. Dobré, Bebo, ne. Já jsem snažil zastavit Kezlo, ty sám. Já jsem to nestihl vzít tu zbraň. Ty jsi mi to nadhodil jak v baseballu do piče, co mám jako dělat, kamo. Jako what? Čo to je tohleto skurné, čo to než o 2 roky než. Budeme hrát se jako. Já si dělal srandu. Tak ty už jako. Čo
Poslední hřebík do rakve, ach, kamo. Tak to. Tak to je. Hej, to je jako fakt už jako taková A-game hejtu, kámo, to je šílené prostě jako. Ty Víš, vole. za to sám. Kozo, přestaň se litovat, Já vím. jo, prosím tě. Člověk je to víc na to sami z těch chudý, starý a plešatý, komu aj do domu. Bro, kámo. No tak běž, komu. Jdeme odpojit ten Já- server, bro, já se odpojit to zavám. snad. No jako klidně. Tak běž. Jak jako tak klidně. Kámo. What do you mean? Asi, když tady prostě, Kámo, jak se, takový hater. imagine, že se Takový necháš, hater. imagine, že se necháš ragebaitovat prostě ty Kámo. prostě na teďka plenky na sobě, kamo. Ale to bych ani já Vyslal nevěděl, ten tyhle ty link, věci, kamo, ty vyslal píčo, ten to je link jak v crazy. životě, kamo. Ani ve jsem nejhorší hate fázi jsem nic takového Mlečné zuby ragebait je to crazy, kamo, prostě. No je, ale kámo, ty píče, co to je, bro? Kezlo, jak jsi to vychoval, takové to máš, kamo. Můj bože, no fero, kámo, fero. Já už tady nikdy nechci slyšet, že já jsem nějaký inventor hejtu, kámo, něco takového. Tohle to už je, No, Oppenheimer, to už přesáhlo všechny moje prostě, Jako ty jsi těžce Oppenheimer, kamo, Kezlo, ale ty jako... jako to. Kamo. Čas jsem teďka jak Oppenheimer, když došel prostě za Trumanem a ho úplně poslal do piče, prostě, že to zhodí na to Japonsko, kámo. I have become deaf. Destroy robots. Začalo to jenom tím, že jsem jednou připomněl Tonskovi, jaký má řídký vousy, kámo, kam to došlo prostě, kam to došlo. Bože můj. Já už toho nechám, kámo. I will never lose again, ach. To jsem neřekl, bro. Proto jsem řekl ach. Čo, dětku, mé to zabal fakt. Nemá co, kámo. On nerozumí tomuhle slangu. Bude to crazy hedále, kamo. Jebe, kamo.